Ahoj lidi, vítejte u dnešního videa na kanále Seroš. Dneska si posvítíme na jeden z nejočekávanějších prequelů, Dexter Original Sin. Pokud jste fanoušci původního Dextera, tak tohle video by vám rozhodně nemělo uniknout. A pokud nejste, třeba vás právě tohle naláká. Dexter Original Sin nás zavede zpátky do roku 1991, do období, kdy je Dexter Morgan ještě student. Snaží se zapadnout do normálního světa, ale už tehdy v něm bublá temnota, kterou jen těžko potlačuje. A tady začíná jeho transformace. Z člověka, co se snaží být normální, sériového vraha se silným kodexem. Hlavní roli mladého Dextera stvárňuje Patrick Gibson a musím říct, že je to zajímavá volba. Není to Michael C. Hall, ale rozhodně se snaží zachytit tu vnitřní prázdnotu a odsezení, které jsme u Dextera vždycky cítili. Pokud tu máme Harryho Morgana, Dexterova adoptivního otce, kterého hraje Christian Slater, tohle obsazení je za mě pecka. Harry tu není jen mentor, ale i člověk, co dělá chyby, což ho dělá mnohem víc lidským. Ty jsi měl mrtvolu vzadu v naší dodávce a kolem kroužili lidi z vražd. Jo, ale nikdo o tom nevěděl. Ježiši. A samozřejmě Debra, Dexterova mladší sestra, tentokrát v podání Molly Brown. Její dynamika s Dexterem a hlavně s otcem je mnohem víc rozvinutá než v původním seriálu. Dal jsem si auto do práce, táta. To si ze mě kurva děláš prdel. Seriál se nebojí jít do hloubky. Sledujeme, jak se buduje takzvaný kodex Harryho, pravidla, podle kterých Dexter zabíjí. Harry totiž ví, že syna nemůže před jeho impulzy ochránit. Tak ho radši naučí, jak je využít správně. Můj táta vymyslel kodex. Zabijím jenom ty, co si to zaslouží. A ty si to zasloužíš. Taky tu poznáme rodinné pozadí. Dexterovu biologickou matku, problémy s důvěrou, pocity zrady. To je můj syn Brian. Tenhle adílek je Dexter. Ahoj, Dextre. Tohle není jen o vraždění. To je spíš psychologické drama o tom, co formuje člověka. Jedna z největších předností je, jak moc prostoru dostávají vztahy. Debra tu není jak vedlejší postava, ale plnohodnotná součást příběhu. A Harry už není jen hlas v hlavě, ale reálná postava, která se snaží zvládnout nemožnou situaci. Nech detektivy postavit případ. Ty se drž sbírání důkazů. Co se ale nemůže někomu líbit? No, někteří fanoušci původního Dextera mají pocit, že tenhle prequel nebyl potřeba. Že už jsme všechno důležité věděli. Já to chápu, ale na druhou stranu, když je něco udělané kvalitně, tak proč ne? Za mě je Dexter Original Sin překvapivě povedený návrat do temného světa Dextera. Nejde tady tolik o kriminální případy nebo Monster of the Week, ale spíš o pomalé budování charakteru. Což je přesně to, co má dělat. Neukazovat víc téhož, ale dodat hloubku. Obsazení funguje, atmosféra drží a seriál má co říct i bez nutnosti šokovat. Sedni si k Sofii, blbče. Myslel jsem, že z té strany by se mi na tebe líp dívalo. Tak co, koukali jste už na Dextera Original Sin? Nebo se teprve chystáte? Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. A pokud se vám líbil tento rozbor, nezapomeňte hodit like a odběr, protože podobných videí chystám víc. Díky, že jste koukali a pamatujte, temnota je v nás všech, ale ne každý má svého Harryho.